Ali, potřebuji pak Honzina sem, Honzina pak potřebuji, aby to odjel. Maty, pojď sem, Maty si pojď sem. Tady pak se mnou. Tady stáneš a to překvapení. Tak jenom jestli já můžu, než to tady zapálíme, tak bych rád oznámil Číňákům, že jsme založili opět Číněvsi hasiče. Od listopadu 2013 jsme teda oficiálně zahájený a zatím teda činnost moc žádnou nemáme, protože nás je trošku málo. Moc lidí samozřejmě na takovéhle dobrovolné akce nemá možná náladu nebo čas, jak všichni říkají, tak doufáme, že se třeba po dnešku někdo přidá a symbolicky bychom to chtěli zahájit jako ty hasiče tím, že tam něco zapálíme. No a aby jsme nezapálili a neudělali nějakou škodu a nemuseli hned teda úplně hasit, takže bychom teda zapálili ty čarodějnice. Ještě předtím bych tady poprosil starostu hasičů, aby odhalil naši novou techniku, takže poprosím o odhalení. Je to nový hasičský vozidlo, nebo spíš starší, připravený na renovaci. Je to 4-kyblikový model. A pokud teda se nám to tady podaří zapálit, tak bych možná ještě zkusil nějakou malou soutěž, že bychom teda s tímhletím zařízením pak zkusili ten oheň dohasit. Ale pokud by se nám to nepovedlo, tak se vlastně nic neděje a ono to asi dohoří a žádná škoda nenastane. A pak prosím našeho vlastně nejmladšího ten hasiče, který není tady ještě oficiálně, ale bude a rád si k nám přijal, tak aby odhalil další naší techniku novou, kterou máme hlavně připravenou pro ty naše malí. A to je teda opravdu už hasičský vozidlo, opravdu jako takový, to je Mercedes, nevím přesně označení, dokonce to má funkční stříkačku. Honzi, můžeš to vyzkoušet? Tak dokonce máme opravdu i hasiče. Tak pozor, teď teda pak budeme hasit až na závěr, vemte si to tam když tak tady na beton a my to tady zkusíme teda společně takovou symbolickou sirkou zapálit. Takže doufám, že při tom prvním neuhoříme. Počkej, jak mě neumažeš nový tričko. Je tam, jak je ten... Já si zabírám tady ze strany, tady to svítí. Další hasič na podpalování. Kde to máš? Hele, co je tady to na tom rohu. Tady víc k tomu zeleným. No, tady jako ten... Tak pojď. Máš taky zásluhu. Tyhle se neumažu ty vole. Tak se hlavně nespáš. No, tam to bude taky nepoletí. To ještě zezadu. Tam už to asi nebude moc politý, a ono to víš to, on jde oheň, ale nech to, on jde oheň takhle. To je jedno, on to tam hodí celý. Kam mám hodit do středku? Cirkulek, tu si schováme. Já to tady technik odvezu. Teď ti uhas. Takže, pánové, zkusíme uhasit tento oheň, použijeme k tomu naši novou techniku, doplníme nejdříve vodu do našeho hasičského vozidla, nevřít, dáme plnou. A to bude třikrát daleko. Tak, natankováno. Tak družstvo mladých hasičů k technice a směr oheň hasit. Teď.
Takže jsme zjistili, že dětská technika je trošku neúčinná. Zkusíme teda povolat starší družstvo a použijeme naši techniku 4kyblovou stříkačku. Takže družstvo nástup pro vodu. Tak, družstvo voda do kýblu teď. Takže zásah vozidlo naplněno, směr oheň. Takže jednotko hasičů vozidlo nastoupit. Takže jednotkou uděláme si vyhodnocení dnešního zásahu. Nabírání kýblů nebylo špatný. Při přejezdu řidič drncal a vybrindal hodně vody a nezbylo nám na hašení. Čili v nejbližší době si uděláme cvičení a budeme to cvičit tak dlouho, dokud nám to nepůjde. Jednotko, rozchod. To je snad, doufám první a poslední sirka, kterou vznikl nějaký oheň v Činěvsi. A doufám, že teda hasiči nebudou nikdy vlastně potřeba a že to bude jenom čistě zájmová organizace.